Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa na hru Anno 1800 a dneska to tady pořádně rozjedeme. Aktuálně máme tady pár nových budov, trošku se nám rozrostlo město, hasiči už hasičí, totiž když se podíváme na archiv našich novin, tak vidíte, že tady město hořelo. Ano, protože jste jak si šel pro kousek síra. Jsem to nechal běžet, abych si nazbíral nějaké suroviny, ale mi to tady půlka města zhořelo. V každém případě noviny teda ke mně nebyly úplně šetrné, ale to nám nevadí, protože my se konečně podíváme na další suroviny a to je, dámy a pánové, cihlovitý aparát. Tenhle moment tady máme clay deposit, neboli místečko, kde se dá získávat nějaký ten jíl, no a následně my můžeme z toho jílu vytvářet i cihly. To znamená, tady si postavíme jednu budovu, která nám bude ten jíl těžit, a pak si postavíme druhou budovu, která nám bude ten jíl zpracovávat. A bude z něho dělat nějaké ty cihličky. Jednoduchý, efektivní a zároveň nám to umožní stavět nějaké ty pokročilé cesty. Zároveň já tady protáhnu zhruba někam sem, jo, zhruba někam sem tady tu cestu, protože všimněte si, tady je oil, tady je oil, tady je oil, je toho tady poměrně dost, které by jsme mohli spotřebovat a tím pádem já udělám tu věc, ono přesně tak, ono tady píše, nemám tady žádný warehouse, my teďka tady postavíme skladiště, které nám pomůže, uskladňovat tyhle věci. A zároveň i pro tyhle budoucí expanze. To znamená, tady by to mělo být poměrně OK, měli bychom být poměrně dobře, jenomže tady tyhle budovy, které už jsou trošku pokročilejší, aktuálně nepotřebují jenom nějaké farmáře, který si vidlem a šťourají v noze, ale potřebují trošičku sofistikovanější osoby. A tím pádem musíme pár domečků upgradenout a získat tak lepší pracovní sílu. Budeme toho potřebovat ještě zhruba 3. Promotion not possible, tak jim uděláme tady. Máme teďka krásnější městečko, mnohem barevnější, máme dost dělníků, to by mělo být naprosto fantastický a zároveň bychom měli začít generovat cihly. V tomhle momentě se tady nám vytěží nějaký ten clay, jedou tady ale absolutně krásně, no a v momentě, kdy se to dostane sem, se to dostane do rozžhavených pecí, ze kterých střílejí ty jiskry a následně máme balíček cihel, který můžeme poslat rovnou do skladu, pomocí kterého my můžeme naše zdroje rozprostřít po celém městě. A my můžeme ve finále udělat jednu věc a to je konečně postavit tady tuhle farmírnu, protože aktuálně my budeme potřebovat celkem 5 tady těchto cihliček, které by se nám už měly do našeho skladu pomaličku, ale jistě blížit. Bude to ještě chviličku trvat, než se dostaneme do toho správného bodu, aby ty cihličky byly totálně ready, ale myslím si, že by to mělo být OK. Zároveň máme hodně dřeva a taky dost ryb, což je super. Zároveň byste to hrozně rád někomu prodal, jo, ale tenhle moment není komu. Takže musíme si odemknout větší počet dělníků, abychom měli možnost postavit si ty smradlavé věci, ale v tenhle moment teda, jak říkám, bohužel se to tím asi moc dělat nedá. A tady postavíme teda pár dalších domečků, aby to nějakým způsobem aspoň vypadalo, když už nic. Dobrý, dámy a pánové, baví mě to, fakt je to dobrý. Oheň! Hoří teďka, noviny nebudu psát, že jsem se na to vykváknul, teďka tady přijeli, dějte se koníčci, máme tady vodu a už se to hasí, tady ty týpek pumpuje, jak kdyby odpaloval dynamity někde v Arizoně a těžil u toho zlato. V každém případě je hotovo. Tady tohle nevím, jestli stihnou uhasit, ale... Jo, stihnou, dějte se na to. Fantastická práce, dámy a pánové. Myslím si, že tady jako je třeba pochválit místní dělníky. Já myslím, že takhle to bylo úplně fantastický. Takhle to bylo teda naprosto fantastický. My máme 3 cihličky, za chviličku budou 4. A za malý moment i 5 a pak upgradeneme a budeme mít teda první věc, salámky. Ve finále potom tady máme tady nějaký ten chléb, který oni by chtěli. Nejspíš budou chtít ve finále i hry, ale ty jim nedám. Zatím jenom chléb, počkej, tohle musíme zbořit, protože tady mi to vysloveně otravuje. A trošku rozšíříme naše městečko. Trošku rozšíříme naše městečko, protože aktuálně budeme potřebovat, aby byly všechny budovy v dosahu. A zároveň, aby byly... Počkej, tady ne, aby byly u cesty. To znamená, že takhle myslím, že když jsme to rozšířili, to je super a zároveň nám dává perfektní možnost, jak můžeme upgradenout naše domečky tak, abychom získali více dělníků, protože my jich potřebujeme poměrně dost a aby jsme si odemkli chléb, tak potřebujeme celkem 150, vzhledem k tomu, že jich máme 110, stačí nám upgradenout další 4 domečky a jsme na tom krásně. Jak jsme na tom s cihlama? Cihly by se měli teďka právě vykládat. 6 cihl, to byl nějaký potentní cihloman. Dobrý, a tohle bychom teda měli být schopni upgradenout, vzhledem k tomu, že nám chybí trošku dřeva, tak to možná ještě potrvá. Ale pravdou zůstává, že se to právě dodělalo, dámy a pánové, máme prasátkárnu. Já vím, že to je trošku morbidní, jo, výhled těchto čuníků, kteří tady válí blahem, asi bude trošku zastíněn tou vůní, ale ve finále bavíme se o efektivitě. Etičnost se začne řešit zhruba nějak 200 let dopředu, takže asi OK. Máme málo dělníků, v pohodě, takže potřebujeme trošku upgradenout pár dalších domečků, což znamená upgradenem tyhle. Nemáme dost, čeho nemáme dost?
Co vy ne? Co vy nemáte? Jo, my nemáme tohle. Jasně, tak to je potom v pořádku. My nemáme dřevo. Já bych tohle rád nějak upgradenul. Možná postavil dvě pily. Ono jako ve finále by to nebyl možná špatný nápad. A víte co? To je přesně, co já tady aktuálně udělám. Já tady postavím druhou pilu. Ha! Kdo mě zastaví? Vy? No to chci vidět. Takže máme teďka dvě pily, měli bychom mít mnohem více zdrojů a tím pádem by se tady mělo pracovat mnohem lépe. Ano, nemají prasátka, ale ty už vám vezou, byly schované bezpečně tady ve skladu. Neumím si představit, jak by to vypadalo, ale v pohodě, máme tady za game safe. Aktuální příjem teda není úplně optimální, ale pořád věřím, že to nějakým způsobem půjde, že se toho nějak nakonec vybruslíme. A jestli máme teda dost surovin, což bychom měli mít, tak si upgradeneme tady tenhle domeček a tím pádem by všechno mělo jít naprosto fantasticky. Lidé jsou trošku nešťastní, protože sakra práce, co, z čeho tady chcete být šťastný? Akorát vám tady smrdí prasátka, nemůžete ani jíst pořádně, protože nemáte dost dobrý sociální status. Já se tomu teda zásadně nedivím. V každém případě salámky bychom měli velmi brzy dostat přesně tam, kam potřebujeme a uvidíme, jestli jim to nějakým způsobem umožní, aby byli. No děje se, ona mě mračí, nemá párek. Lidi nemají radost z těch novin, ale nemají tady luxury. Nemají tady žádné luxusní věci. Já bych jim tady měl postavit hospodu. Měli bychom jim postavit hospodu, protože oni tady budou pořád. Oni jsou totiž strašné kňukny. Víte, co to je slovo kňukna? Já vám ukážu. Chcete vidět, jak vypadá kňukna? A my, pánové, tohle je kňukna. Chcete vidět, jak vypadá kňukna? Tohle je kňukna. Kňukna je člověk, který jako. To je prostě typický vokální reprezentativ toho člověka, který se jmenuje kňukna. Takže postavíme farmu, kde se budou pěstovat brambory. A tu postavíme někde, já nevím, třeba tady. Co to znamená, struhneme s tím někam sem. Propojíme to cestičkou. Jsem úplně nechtěl takhle, takhle jsem to úplně nezamýšlel, ale takhle to bude v pohodě. Dáme tady 72 polí, jo, to jsou takhle malinkaté polička, ok, takže tady uděláme bramborovou. Tuhle tu, můžu to protáhnout, nebo to bude druhé? Ok, protáhne se to, to by mělo být ok. Tady nemáš warehouse, děláš si mě srandu, že jo? Tak to zboříme a postavíme to někde jinde, ježiš, a to jsem si úplně říkal, že tady je takové dobré místečko. No nevadí, tak to postavíme zrovna někam sem. Výborně, a teďka to trošku rozšíříme, abychom tady měli krásné pole. Já nevím, kolik toho bude potřebovat, jo, takže ve finále já to nechám jenom takhle nějak. A tady dáme tu výrobnu na alkohol. Tak, mělo by to být naprosto OK. Máme i dost lidí, což je super. Nemáš kolečka. Nemáš dost polí. Chceš jako více polí? No nevadí, já ti tady dám tolik polí, že tě z toho budou. Že tě z toho, počkej, chruceme nějaký joke, že tě z toho oči polí. Tak, lepší. Tak, ještě máme kolik? Kolik máme ještě? Ještě máme tři políčka, tak ty dáme tady. Takhle, fajn. Skvělý, vy nemáte co? Nemáte goods, nemáte brambory, no tak protože ještě nevyrostli, můžete být trošku trpělivý, ale mělo by to ve finále fungovat. Tak samo jako párečky, které by už měly být teďka vyplněny a ano, jsou vyplněny. Abychom se dostali dál, potřebujeme tentokrát chléb. Chléb si myslím, že nám nebude dělat nějaký ultra velký problém. Je to ve finále to samé, s tím, že máme teďka tolik dřeva, že to prakticky nestíháme ani spotřebovávat, takže ideální. Když se podíváme na chléb, to budeme potřebovat pole. To bude krása. Hej, tak to musíme postavit někam dobře, aby to krásně. Protože jako není z hezčího než dobře umístěné políčko, jo. Mě by teďka zajímalo, jestli jsi v range u toho skladu. Já zase nechci slyšet, že ne. Co myslíte, tady pole u řeky? To by možná šlo. Mně se líbí, že to není jenom taková jako, že to je modulární, že to člověk může postavit jak chce. Že tady máte prostě pole. Krásné pole samozřejmě. A že nemusíte se limitovat nějakými konvenčními rozměry. Že to je prostě krásné, ježiš to ale fakt, ježiš, dámy a pánové, to je pole. To se mi teda líbí tohle pole. Tohle je dobré políčko. Tohle bude teda generovat hromadu obilí. My následně to zpracujeme mlýnem tady. Tady škoda není místečko, ale to nevadí. Já bych to struhnul možná i někam sem. Já myslím, že tady, no víte co, ono, ale jo, dáme to sem. Dáme to sem, tady postavíme, tady možná potom ještě postavíme cestu a tady bude pekárna, která, tohle trvá minutu, tohle trvá 30 vteřin, tohle trvá minutu, takže dva mlýny. A jedna pekárna, jestli to chápu správně, ale to se ještě uvidí, jakým způsobem to bude fungovat. V každém případě měli bychom mít teďka krásně vytvořeny jakési požadavky pro to, co potřebujeme. A já myslím, že je na čase udělat další věc, a to je pomalu, ale jistě upgradenout cesty, protože za A nám to přidá na lukrativnosti, bude to vypadat cool, víte, co není nic lepšího, než když jdete po krásné cestě. A zároveň bychom se teoreticky mohli dostat i do bodu, kdy bude trošičku jakože efektivnější celý tento proces. No, v každém případě, měli bychom mít teda bramborovou farmu, která by, co jsem vůbec nechtěl udělat, to jsem opět nechtěl udělat, která by měla produkovat brambory, máme, tohle by mělo produkovat šnaps, to je taky super, kolik ho máme někde? Storage, no, máme dva, ok, no a tím pádem, když tady postavíme,
Když tady postavíme teda hospodu pro farmáře. Co to bude žrát? Bude to žrát ten šnaps, že jo? Počkej, takhle blbě umístěná hospoda, to svět neviděl. To, dámy a pánové, hospoda je klíčová. Tu musíme postavit tady. A berete šnaps? To nechce... Tak proč to dělám? No v každém případě teďka, jestli uvidím, že někdo nějaká kňukna. A už nejsou kňukny, dívejte se na to. Už mají luxusní zboží, mají... A tady, já už to vidím. Počkej, oni nepotřebují tu hospodu? To je možná celkem dobrý. V každém případě lidi jsou mnohem teďka šťastnější, což beru jako velké plusko. A my teďka tady uděláme rychlejší cestu, ať je to trošku lepší a využijeme ty cíly, které máme, abychom tady udělali hezčí cestu. To je fakt pěkná, to je hra, dámy a pánové, to je vážně, já se cítím úplně dobře, když hraju tuhle hru. Opravdu se cítím dobře, to je neuvěřitelný. Fajn, máme teda hospodu, tady nějaký, podívejte se, tady lokální ožrala se tady válí a myslím si, že tady úplně je... Ano, obtěžuje tady nějakého Tomáše, no tak to se asi nepodaří. V každém případě lidi by měli být teďka opoznání šťastnější a to hádám, že bude mít vliv na produkci? Nevím, uvidíme. Nejsem si úplně jistý. Můžeme postavit malý přístav, tak ho teda postavíme. Stojí 10 000, no tak... No ale jestli chci začít obchodovat, tak to asi bude potřeba, ne? Protože aktuálně já můžu nastavit, že s tím, že tady můžu jako, že ano, zbytek prodej, jo? Prodej tady tenhle zbyteček, ale já nevím, jestli to si stane. Uvidíme, jestli to nějaká loď jako přijede koupit, nebo... Já nejspíš tu loď budu potřebovat, takže budeme potřebovat přístav. Ale kruci... Moment, možná podíváme se k té buchtě, jestli tady čirou náhodou ona nemá přístav, který bych chtěla, aby... Nemáš ani trade rights. Diplomacie, a je, dívejte se, tady nějaká slečna. Já mám aktuálně vliv, který by snad mohl... My jsme v míru, super, a mohli bychom podepsat... Mohli bychom podepsat ekonomickou dohodu, co vy na to? Treaties, trade rights, přesně tak. Medium high, to by mělo fungovat. Chceš? Ona chce zaplatit 7 000. A ještě mi to dá čas, ať se mám rozhodnout. No já nevím, jestli to je ženské, prostě svítilo sluníčko a má upal, proto teďka nosí... Nosí ten klobouk, ale to nevím, jestli je teda úplně optimální, ale tak co? Ano, máme teda teďka možnost s ní obchodovat, teda aspoň doufám. A tím pádem, ona tady má request, chtěla by salám, chtěla by chléb. Fajn, přestaň furt mluvit, mě absolutně nezajímají ty tvoje žoviniální žvásty. Fajn, to si úplně nejsem jistý, jestli tady tohle prodáme. V každém případě máme s ní nějaké ty věci, ale budu potřeba postavit ten přístav. Jejejej. No nic, tak musíme postavit malý přístav. Noviny, tak podíváme se. Dobré, dobré. A máme tady na našem ostrově někdo přistál? Já to můžu editovat, jo, že řeknu něco jiného, ale... počkej, můžu to editovat, aniž by se měl nějakým způsobem... Jo, že mě to stojí influence, ale já si myslím, že to je v pohodě, tady tyhle noviny. Tyhle noviny jsou v pohodě. Postavíme teda přístav. Stojí fakt 10 000, jo. Nechutný. Je mi z toho trošku nablítí, ale tak... Tím se asi bohužel jako budu muset nějakým způsobem dát dohromady. Chybí nám co? Chybí nám aktuálně... Puzzle quest! Ano! Cože mám udělat? Detaily. Chci, aby si donesl divoké zvířata do její zoo. Jak to tak mám udělat? Jakože to mám jenom prostě, jakože mám na něho jenom kliknout do nějakého divokého medvěda. Ježíš, já si říkám úplně, najdi mi medvěda. Říkám, cože, a dovez mi ho, cože? Ok, potřebujeme 2 medvědy a 2 vlky. Dobře, tak půjdeme hledat. Vem tohle medvěda, aha, já mám jako relocatenout? Jo, ona chce najít přímo tyhle. To musí být, jakože to svítí. Aha, ona nechce jenom nějakého, ona chce nějakého označeného. Jo, takhle, já tady s tím drbu, vole. Hledám encyklopedii, jak vypadá medvěd černý, jestli je podobný medvědu grizzly nebo je neskutečný. Tady další méďa béďa. A už jenom pár vlků. Tady je. Blk, hotovo. Quest splněn, za 10 000 holka, jestli potřebuješ umít zadat, tak za 10 000 taky, není problém. Jako ve finále já jsem schopný za 10 000 udělat hodně, protože já tady aktuálně tak já stavím přístav, který je brutálně drahý. A budeme na to potřebovat hromadu věcí, takže v klidu. Tak, měli bychom mít spoustu věcí, dámy a pánové. Měli bychom mít aktuálně hromadu věcí, co znamená tady...
Jsi šťastný, no to bych kurňa řekl, dívej se, máš chleba, máš salám, já myslím, že tohle jako je štěstí, už není kňukna, jo, to je dobrý začátek. A teďka, abychom odemkli mídlo, potřebujeme více dělníků, potřebujeme jich o dost více, takže potřebujeme upgradenout pár domečků. Tím pádem se natvrneme, dáme tady upgradeovat teda nějaké to domstvo. Surovin máme dost, teďka nemáme zase dost dělníků, takže musíme postavit zase dělníky. Takže tady postavíme nějaké dělníky a já vím, že nejsou u cesty, ale to hned vyřešíme snad, ne? Tak, fajn, měli bychom mít teda dost dělníků. Ještě ne. Už to klesá, ještě se tam stěhují nějací lidé. 8. Já tomu trošku pomůžu, což znamená rezidenční farmář tady. Takhle pěkně a ještě přijdeš sem. Tak, ať tady můžeme hezky pracovat. Fajn. Akorát mám teďka trošku strach o jídlo, jestli mu bude mít dost, protože jsme zvýšili to, ale mělo by to být fajn. Neměl by to být žádný problém. Já myslím, že to je dobrý. Dívejte se na to. To je slast. Dobrý, jak je to teda tady? Kolik máte aktuálně uskladněno, pane mlináři? Vy nemáte surky. Počkej, to bych chci říct, jakože tady tohle neprodukuje dost obilí. Fajn, to by měly být. Hvězdičku jsme dostali? To je trošku jako anachronismus, pokud se ptáte mě tahle hvězdička, ale... Co to je tady tohle? Delivery quest. Jasně. Dej jim 6 cihel. A k čemu chcete cihly? Já je potřebuju. No tak jo, tak tady máte cihly. Hra uložena, zmizely. Dal jsem jim cihly a už je nikdy nevidím. Děkuje mi a dá mi kolo. Další quest. Chcete fotku? Já vám dám takovou fotku, že jste to neviděli. Ježiši Kriste, to je ježišmarja, proboha boha, to se nemyslíš vážně. Ježiš, to je citlivost. Ok, v pohodě. Mačkám levé tlačítko, nic se neděje. Mačkám pravé tlačítko, nic se neděje. Haló? No tak. Jo, dobrá fotka. Tak tenhle telefon, co vypadá teda prostě fantasticky. A dále mi za to obilí, no tak na to bych dostal spíš pěstí, ale ok, proč ve finále ne? Jestli z toho máte radost, tak já jsem, kdo jsem já, abych vás soudil, že ano. V tomhle případě si myslím, že to je dobrý. Dobrá zpráva, dámy a pánové, z nějakého nevysvětlitelného důvodu jsme aktuálně zase v plusu. Což já teda beru jako velké vítězství, protože... ona by chtěla, aby jsem byl na nějakém ostrově, ale kde je to? Kde je ten ostrov? Jsem jí to povolil, ale já nevím kde. Ty mi tady bude fušovat do řemesla. Ale já nechci, aby mi tady fuš... No tak, skvělý. Dobrý, tak to mě trošku rozesmutnilo, ale jen tak polo, v pohodě. Nemluv na mě, prosím tě, smrdí ti oko. V tenhle moment máme teda jednu věc, kterou potřebujeme dodělat, a to jsou mídla. Jakmile bude mít mídlo, tak lidi budou šťastnější. Což já teda jako chápu, že jo, jako čistota je důležitá. Ale budeme potřebovat prasátka, z prasátka se udělá tuk. A z tuku se udělá máslo. Halo? Mídlo, ne máslo. Takže, to dáme tady. A to dáme tady. A nevím, jestli nám bude stačit jedna prasátkárna. Protože pravdou je, že tady tohle je trošku prasárna. Aktuálně nám chybí železo. Už můžeme pracovat ocel. No tak ty vole, to je zase komplikovaný tohle. Dobrá. Takže abychom postavili železo, potřebujeme železo. A potřebujeme uhlí. Jasně, abychom udělali... Teda to děláme ocel, ne? Jo, já děláme ocel. Nemluv na mě furt. Ok, potřebujeme teda důl, kde budeme těžit železo. Cože zde? Aliance? Jo, chceš být v alianci, ale zaplať mi 9 háků, víš co? Smutný, co? No tak když chceš 9 háků, to tak nevím. Možná mi nabízela těch 9 háků, nejsem si úplně jistý. Tohle by teda měla být. Železárna. Iron mine, přesně. Uhlírna se bude dělat ze dřeva, že jo? Takže to nepotřebujeme dát někam nějak úplně nesmyslně bokem, ale můžeme jí dát třeba... Já myslím, že třeba tady, ať se nám to moc nekryje s tím dřevorubcem, i když toho dřevorubce máme poměrně taky zvládnutého pěkně. Takže mu to tady taky napojíme, abychom měli uhlí, nebo respektive nějaké to polouhlí. No a tady se teda bude dělat, tady se bude teda těžit, tady jim definitivně musíme postavit skladiště, jako to, bez toho se teda neobejdeme. Ono to je celkem drahé a má to poměrně velké nároky na údržbu, ale jak říkám, tady to nevadí, nemusíme to propojovat s tou hlavní cestou. Tím, že máme tady skladiště, tak je to v pohodě. No a teď potřebujeme teda vyrobit továrnu, kde se bude to, ta ocel zpracovávat na ingoty. Pec, tady bude industriální zóna.
A ve finále, kde se z toho budou dělat ty... tyhle velké... Říká, tady dám jedno místečko. Tyhle velké... jak se mu říká, no ty íčka takové. Tak, nemáš cestu. To musí jít propojené? Ale tady je voda! Co sem, abych to přešel? Je tady nějaké stavbo mostu? Yes! Dělo. Takže tady uděláme takovouhle polocestu. Takže ty to fakt budeš nosit do toho harboru? To mi neříkej. To mi neříkej ani ze srandy. To je tak na 3 roky ta práce. Jsem to možná mohl postavit tady. To je jedno. Máme málo dělníků, no tak to já velmi rád vylepším tady a vylepším i tady. Fajn, tím pádem bychom měli mít všechno dostupné a všechno potřebné. Tenhle moment teda tady nahoře budeme těžit, tady bude industriální zóna. Já to schválně dávám tak daleko, protože tady podle mě bude smrad, jak to jenom půjde. Takže to budeme muset postavit jako první. A jo, to mělo být tak víceméně všechno. Aktuálně nemáme až tak moc cihel, což mě trošku trápí, protože nevím přesně. Oni tady mají hodně kleje u sebe, ale ty cihelny to prostě jenom nestíhají. Jasně. Tak jo, tak postavíme druhou. Postavíme druhou, tady mělo být kopírovat. Tak a tím pádem bychom měli mít zase málo dělníků, jasně, já to chci upgradeovat jako velmi opatrně, ať náhodou nevznikne nějaká potřeba pro něco, co já aktuálně jako, když to řeknu diplomaticky, čím nedisponuji, jestli mi rozumíte. Takže tím bychom tady měli mít cihličky, tím bychom měli být tady jíl a měli bychom mít těch cihel mnohem více a tím pádem bychom se neměli takhle zásadně zdržovat a upgradeovat cesty bychom měli taky. Přístav nezní jako špatný nápad na stavbu, jenomže, jak jsem se tady koukal, budeme potřebovat postavit ještě obchod, kde se budou dělat plachty. A to je taky něco, co úplně jako aktuálně čím nedisponujeme nějak výrazně. Dobrý, podíváme se na optimalizaci. Tady máme aktuálně dřeva kolik? Máme 74 dřeva, fajn. A vy tady prostě jenom nestíháte. Dobrý. Jak jsme tady s ovečkama? Ovečky plodí krásně, máme jednu vlnu, ale není v žádné rezervě. Tady toho máme dost, takže tohle možná není třeba nějakým způsobem upřednostňovat. Tady děláme hrozný smrad, ale to s tím uhlím bohužel budeme potřebovat, to myslím, že nevymyslíme. A to je teda v pohodě. Prasátka, které tady generujeme. Máme celkem pěkné rezervě, v tenhle moment se z prasátek dělá za A, dělá se za A salám a za B se z nich bude dělat i tuk, ale na to potřebujeme ocel, na kterou budeme potřebovat ještě nějaké další záležitosti, ale je to v pohodě. Lidé nejsou moc nadšení z toho důvodu, že něco, ale to je teďka jejich problém aktuálně. A ve finále tím, že jsme zvýšili produkci tohohle cíliček, tak jsme mnohem efektivnější. Zároveň tady s obilím na tom vůbec nejsme dobře, tahle farma teda negeneruje tolik, kolik jsem si myslel, i přesto, že tady máme teda zásadně gigantické pole, takže možná postavíme potom ještě jedno někde. A mlýn teda vysloveně čeká na to, až přijde obilí. Takže to je podle mě celkem bída. Ale nějak to dáme dohromady. No a abychom dokončili tady tuhle stavbu, tak si postavíme továrnu a máme to tady. Dívejte se na to, dámy a pánové, jak to žhne, jak se to tady leje. Skvělý. Tak a teď, jo, tak tahle fabrika, děláš si srandu, kolik to spolklo lidí. 200 lidí. Tak to je teda ale humus. Dobře. Tak dámy a pánové, tak teďka je čas upgradeovat a to ve velkém stylu, protože teďka budeme potřebovat opravdu hodně dělníků a budeme stavět. Teď se to rozroste. Teď se nám to město teprve rozroste. Ono ještě to doběhne, takže já to myslím nebudu stavět dál. A místo toho tady postavíme pár dalších budov. Tady uděláme cestu, která bude propojovat tyhle dvě části, ať to lidi nemusí takhle brutálně objíždět. Tady já myslím, že to celé takhle uzavřeme. Možná tohle nebudeme uzavírat, ale tohle tak aktuálně uzavřeme, to bude v pohodě. A tady teda pokračujeme. Já tady nechci stavět nic v tom středním pásu, protože tady akorát můžeme fantasticky využít. Počkej, tady jsem postavil ty keře, to se mi vůbec nelíbí. Tady akorát můžeme stavět veškeré ty potřebné budovy, které tam potřeba budou. Hej, já jsem to ještě jednu zbloudilou trávu nezbořil. Fajn. Tak to mělo být OK. A teďka tady postavíme pár domečků, které se ve finále vyplní a měly by mít dosti všeho. Tak to mělo být v pohodě. Farmáři by se nám teda pomaličku, ale si měli zabydlovat. Tohle jako byla masivní operace, tohle byla fakt mobilizace, protože jsem nevěděl, že tahle obrovská gigantická železárna bude spotřebovávat tolik, jako fakt tolik, to je úplně neskutečný kolik, ale dobrou zprávou je, že už máme nějaké první lidi, takže je to dobrý, teda první ocel, takže v finále je to vlastně strašně fajn. Rozšíříme město tímto směrem a tady je to takhle propojené a my tady uděláme ještě jedno propojovátko, ať ti lidi se můžou prostě s nás dostat kamkoliv a postavíme tady. Tak, už nám dochází dřevo. Fajn, v každém případě už by nemělo být tak málo lidí. Tady dějte se, tady úplně party probíhají, tady nějaký bubeník se teda zlil jak kůň a no jede, no proč ve finále ne, že jo, kdo jsem já, aby mu řekl, co má dělat, počkej, já jsem přesně ten, kdo mu má říct, co nemá dělat.
a jsme na tom dobře, dámy a pánové. Už nejsme aktuálně v mínusu, veškeré věci by se nám měly vyrábět a zároveň nemáme žádný nedostatek a nakonec jsme i ve finančním zisku, což je něco, co já teda, co mě trošku zaráží. Tady vytváříme, já myslím, že tohle by se nestyděl ani sám Saruman, ale ok, ve finále proč ne? Tady myslím, že teda to funguje naprosto krásně, ale to město, které tady máme, dívejte se na to. Tohle už začíná být problém, protože tohle vypadá hodně hustě. Jestli moje úžasnost je připravena na něco takhle fantastického. Tak, co se nám tady otevřelo? Game save, máme nové budovy. OK, máme nové budovy. Ano, můžeme teda dělat to mídlo, teda to už máme. A pak máme tady kanonádu, olala. A tím pádem bychom mohli upgradenout tady mídlárnu. A pokud se nepletu, za malý moment bychom mohli upgradenout i tady budovu, která nám bude dělat samotné mídlo. Které budeme potřebovat, protože ve finále co jiného budeme potřebovat než mídlo, že jo, aby lidi byli čistí a voňaví. Podle toho, jak budeme dělat cíly, tak já bych upgradil některé tyhle budovy, nebo respektive ty cesty, protože oni jsou opravdu pomalé. Ale tady je potřeba, ať to sviští. Takže třeba, dějte si, jo, třeba tady je to teda ultra pomalé, co znamená, využijeme těch 5 cíl, co máme a uděláme tady takovou hlavní magistrálu, která by měla zrychlit ten pohyb. A teďka se budeme koukat, jestli to ten pohyb zrychluje, jo, děje se. Počkej, jede. Počkej, jede a on pojede dál a pak se zpomalí, jo, nebo zrychlí, uvidíme. Ale jo, je ten rozdíl, je tam dokonce i vidět. Což je myslím fajn, proč mi ty peníze klesají? Co to je Havisham? To je to moje město. Si říkám, to je nějaké náboženství, to je nadávka. Tak se jmenujeme my. No tak to je samozřejmě úplně fantastický. Nové budovy se nám nemkly, halo, které? Škola! Tu teďka stavět nebudem 20 železa, co tam budou s tím železem dělat? To je nějaký tunel tohle. Problém je v tom, že aktuálně náš přístav je teďka velmi zaneprázdněný, když to řeknu takhle. To znamená, všimněte si, že to má celkem 6 zón, do kterých můžou lidi nakládat, vykládat nebo dělat něco jiného. A ty žluté znamenají, že to je prostě moc. Že to prostě nějakým způsobem nestíhají nakládat anebo vykládat. A my to potřebujeme upgradenout. A upgrade stojí 20, ne 15. 15 jeliček, což naštěstí není až tak cenné. Problém jsou ty peníze, které teď jsme v plusu, byl bych rád, kdyby to tak zůstalo. Ale nejsem si úplně jistý. V každém případě počkáme, až získáme 15 jeliček, upgradeneme si náš přístav, aby toto A vypadalo trošku lépe, protože tady jeden kanon, tohle já nevím, jestli je úplně optimální, ale hlavně, aby jsme měli trošičku více nakládací hramp a celkově se to trošku více učesalo. Tak, upgradeneme. Ulala, podívejte se na to. Už máme 3 nakládací rampy, to mělo de facto stačit, aby jsme tam nedělali nějaké velké čekando. A mělo by to být OK. Teďka tady vyskočila informace, jakože ti dva si dělali mezi sebou mír. Tady může být nějaká pořádná válka, já na to nejsem absolutně připraven. Jediná válka, kterou tady vedu, je proti ekonomické situaci mého města, které se jmenuje Havisham. OK, dost čas to vyřešit. Já tady postavím další továrnu na cihly, protože tohle je fakt zhýralost. Tady bych se to v životě nedočkal, takže to propojíme tady se skladištěm a mělo by to fungovat dobře. Protože cihel potřebujeme hodně, jestli chceme mít i nějaké ty pořádné cesty, tak jich budeme potřebovat úplně hromadný randál, jestli rozumíte, kam já tím mířím, protože tohle bude úplně šílený. V každém případě tohle je pěkné, to se mi opravdu líbí, protože to nejenom, že to zvýšilo kapacitu, ale zároveň nám to teda zvýšilo efektivitu a zároveň to ještě esteticky hezké, což teda kruci práce beru. Čemere se ti. A zatím to tady vypadá, že nikomu nic nechybí a pomaličko, ale jistě se blížíme k tomu, že bychom mohli upgradenout naše budovy na třetí rank. A to bych teda chtěl, protože naše městečko se teď aktuálně dostalo do masivního růstu. A já jsem zvědavý, kam nás to dostane. Dámy a pánové, já to prozatím teda teďka ukončím. Doufám, že se vám dnešní video líbilo stejně, jako se líbilo mně. Naše industriální továrna jede, města městí. No a pokud máte zájem se na hru podívat ještě v dalším videu, tak definitivně nemusíte se bát, ještě natočíme jedno video. Ale udělá mi velkou radost, když vyjádříte svůj názor, aby jsem viděl, jestli máte zájem nebo ne. Díky moc, mějte se krásně a hlavně bacha na to mídlo.